Ahoj, vítej u dalšího videa na kanálu Czech Testers TV. Představ si, že se ucházíš o místo člena pohraniční stráže a jako test musíš absolvovat tuto zkoušku. Na hranicích je velký frmol, stojí tam kolony aut a proto ty jako pohraničník nemůžeš kontrolovat každé auto, protože na to zkrátka nemáš čas. Byly by ty fronty ještě mnohem delší. Test spočívá v tom, že máš před sebou 3 stejná auta. Na prvním autě je napsáno imigrant je v tomto autě. Na druhém autě je nápis imigrant není v tomto autě. A na třetím je nápis imigrant není v prvním autě. Máš pouze jeden pokus uhádnout, ve kterém autě se nachází ilegální imigrant. K tomu, aby si uhádl správné auto, máš tuto nápovědu. Pravdivý může být na nejvýš jeden z těch nápisů. Nemůže jich být tedy pravdivých více. Uhádni, ve kterém autě se nachází ilegální imigrant. Mějte se krásně, u další hádanky zase ahoj.